Pokud jste někdy podstupovali větší lékařský zákrok, pravděpodobně jste před ním podepisovali nějaký dokument, že souhlasíte s plánovaným postupem. Zákon totiž říká, že pacient s ním musí být seznámen a vyjádřit souhlas. Nejde ale jen o formalitu. Tak jaký je vlastně smysl a jak vše funguje v praxi? To si ukážeme v tomto videu. Informovaný souhlas není jen nějaký formulář, který musíte podepsat před zákrokem, aby ochránil lékaře před právními následky. Nemá být další byrokratickou bariérou mezi lékařem a pacientem, má naopak bariéry v tomto vztahu bořit. Vztah lékař a pacient totiž není vztahem nadřízený a podřízený, jak by se někdy mohlo zdát, zvláště v postsocialistických zemích. Jsou to dva lidé, jejich společným cílem je vyřešit pacientů problém nástroji, které nabízí současná medicína. Přičemž lékař je odborníkem na medicínské otázky a pacient expertem na svůj vlastní život. Do zájemného vztahu vstupují s předpokladem, že každý člověk je svobodná lidská bytost a o svém životě si může rozhodovat sám. Pacient tedy musí být náležitě informován o svém zdravotním stavu a o povaze a účelu zákroku. Poté může dát svolení ke konkrétnímu řešení svého problému a souhlasit s postupem, který lékař nabízí. K tomu, aby byl souhlas skutečně dobrovolný, musí pacient vědět, do čeho jde. A pokud souhlasí, stvrdí to podpisem. Při menších zákrocích nemusí jít ani o podpis. Stačí ústní souhlas, nebo třeba pouhé kývnutí hlavou. Ano, samozřejmě existují výjimky. Třeba takový zdravotník v sanice asi převáženého pacienta v kritickém stavu nebude dlouze informovat o jeho předpokládané diagnoze a prognóze, protože se musí věnovat záchraně života. Pokud ale není upřednostněn nějaký jiný zjevný zájem pacienta, jako v tomto případě, z pravidla povinnost informovat pacienta platí. Informace, které pacient musí obdržet, jsou specifikovány v zákoně o zdravotních službách. Principy informovaného souhlasu vychází i z dalších předpisů, zejména listiny základních práv a svobod a mezinárodních lidskoprávních předpisů. Tento zákon o nich ale hovoří konkrétně. Kdybychom to stručně zhrnuli, pacient má být informován o diagnóze a prognóze, včetně příčiny nemoci, jejím původu a stádiu, a dále o samotném zákroku, konkrétně o jeho účelu, povaze, tedy zejména o medicínském postupu, na jaké části těla se bude odehrávat, jaké přístroje budou použity, jaká léčiva aplikována a podobně. Dále o předpokládaném přínosu, možných důsledcích a rizicích. Přičemž důsledky se rozumí. Následky, o kterých se ví, že nastanou i v případě úspěšného zákroku, zatímco rizika jsou možné nepříznivé následky, které mohou, ale nemusí nastat. O alternativách, tedy jiných možnostech poskytnutí zdravotních služeb, o další potřebné léčbě a také omezeních a doporučeních ve způsobu života s ohledem na zdravotní stav. Zní to trochu jako další byrokracie ve zdravotnictví? Na informovaném souhlasu není stěžejní postupně odškrtnout všechny body v pomysleném seznamu, ale prostřednictvím dialogu pomoci k obnovení důvěry mezi lékařem a pacientem. Dnešní doba nabízí úžasné množství moderních technologií a vysokou vyspělost medicíny, o které se dřívějším generacím mohlo jen zdát. Zároveň s tím se ale mezi lékaře a pacienty vkrádá vzájemné odcizení. Informovaný souhlas tak můžeme brát i jako rituál, který vrací do tohoto vztahu vzájemnou komunikaci a přispívá k ideálu sdíleného rozhodování.